Folklorní pásmo dětského souboru Rouchovánek zahájilo slavnostní večer k 30. výročí provozu jaderné elektrárny Dukovany a 20. výročí provozu úložiště radioaktivních odpadů, na kterém se v úterý 10. listopadu sešli pracovníci, jež stáli u zrodu, přípravy a najíždění dukovanské elektrárny, nebo se v uplynulé době podíleli na jejím řízení a provozu. V krásném prostředí zámku Valeč měli jedinečnou příležitost se nejen potkat, ale i neformálně si pohovořit se zástupci tak říkajíc dnešní či moderní jaderné energetiky a současnými provozovateli EDU. Dík především těm, kteří stáli u zrodu jaderné elektrárny, u její výstavby, u jejího spouštění, museli ti lidé projít náročnou prací, které mnozí z nich samozřejmě pak věnovali celý svůj život. Prosím, potlesk pro ty, kdo tu elektrárnu stavěli a spouštěli, myslím, že si ho zaslouží od nás. Samozřejmě, že nejčastěji se rozhovory přítomných točily kolem srovnání cílů jaderné energetiky a s nimi spojených očekávání na jejím samém počátku a skutečností. Jestli je uplynulé 30 let dokázali naplnit, či dokonce překročit. Od předsedkyně státního dozoru byste čekali, že řeknu bezpečnost především. Určitě ano, ale já chci říct něco trošku jiného a možná trochu navíc. Zkuste si vzpomenout na to, že takováhle fabrika není místo, kam se chodí do zaměstnání. To je místo a zařízení, kterému musíte ten kus života obětovat. A když to znova dokážete, tak ta fabrika bude výborná. Já si myslím, že 30 let je pro elektrárnu to samé, co pro ženu. Je to nejlepší věk. Už během dne mohli hosté navštívit dukovanskou elektrárnu a její infocentrum. Na závěr bohatého programu pak hosty čekalo další příjemné překvapení. Elektronická kniha, vytvořená k 30. výročí spuštění jaderné elektrárny Dukovany. Publikace, která nejen mapuje historii tohoto technického díla, ale otevírá i jeho budoucnost.